Velmi neformálně, o to ovšem upřímněji, pojal svůj příspěvek o konkurenční výhodě zakladatel a majitel společnosti Student Agency Radim Jančura. Klientům se snažíme nabídnout tu nejlevnější možnou cenu a zároveň nejvyšší možnou kvalitu. A tím pádem většina klientů preferuje jet nebo letět s náma, protože jim kromě ceny nabízíme i kvalitu, což není v Česku běžné. Mluvil jsem o tom, že je jednoduché vymyslet tuto strategii, ale je daleko horší ji udržet. K tomu právě slouží ta zpětná vazba našich klientů, kteří mohou dokonce i zavolat mě osobně, anebo se kdykoliv stěžovat přímo ke mně mailem. Snažíme se, aby zaměstnanci byli motivováni u nás pracovat, aby prostě je to bavilo, aby byli hrdí na firmu. Samozřejmě v Česku jsou to často jenom prázdná slova, protože ta hrdost na firmu se tady teprve buduje, to není to běžné jako v západní Evropě. A samozřejmě jsou pozice, kde náš zaměstnanec vydrží pár let, dokonce i měsíců, třeba v pozice stevardky, ale jsou pozice, prostě, kde naopak v kancelářích může vydržet klidně 10 let, neboť se snažíme do svých pozic na vyšší místa natahovat lidi ze spodu, nikoli zvenčí. Další téma bylo o tom, že pokud je zaměstnanec motivovaný a hlavně pokud si tu práci užívá, tak právě potom podává lepší výkony a vydrží víc. Co vás motivuje v tom, abyste dál pokračoval ve své žluté jízdě a co vás na té práci nejvíce baví? Že mám pocit, že ta firma někam stále jde a může se snažit tuto společnost alespoň trošičku napravit anebo pracovat společně s jinýma na tom, aby se ta česká společnost trošičku vylepšila a abychom se zbavili těch posledních pár neřádů, kteří nám vládnou. A od politiky, vezmeme to zpátky k personalistice, jaké je téma, které vás v tuto chvíli nejvíce zajímá ve vztahu k lidem, ke svým zaměstnancům? Takže já opravdu na tyhle personální věci nedokážu odpovědět, aniž bych říkal jako taková ta obecná prázdná slova typu spokojený zaměstnanec znamená spokojený klient, což samozřejmě pravda je. Se snažíme našim zaměstnancům, kolegům vysvětlovat, že ten, kdo je platí, nejsem já, ani jejich nadřízený, ani Student Agency, ale právě ten klient, aby si uvědomili, že ten, kdo je platí, je prostě opravdu ten zákazník, což v Česku tady ta základní úvaha je spousta lidem stále cizí. Takže to je asi takový ten hlavní message, ten, kdo vás platí, je váš klient a v případě, že budete práci dělat s láskou, to jste říkala, a bude vás to bavit, tak v tu chvíli se vy usmějete na toho klienta a ten klient, protože mu dáte kousek energie, tak vám ten úsměv vrátí a vás to bude bavit o to víc. Jako já beru stížnost jako dar. Jo, to je prostě, normálně si musíte platit mystery shoppery, prostě, jo, kontrolory, ale vlastně, když vám ten cestující, co vám ještě zacvaká tu jízdenku nebo letenku, vám ještě bonzne, že ten náš zaměstnanec udělal toto, to je fakt dar. Jo, normálně by nás tohleto stálo, tohleta stížnost skrz mystery shoppera pár stovek. U vás bance i víc, si najímáte drahý mystery shoppery, určitě. My si to děláme interně. A takže se s tím stížnostem snažíme stavět zády, teda zády, čelem. My vám dost rozumíme. A já těm našim manažerům vysvětluju právě, že tím, že to je dar, tak buď to takzvaně p***l ten zaměstnanec a ten si to musí zaplatit. Nebo jsme to p***li my tím, že jsme si neuvědomili našli jsme tímto nějakou systémovou chybu a musíme ji napravit, takže v tu chvíli to zaplatíme my. Samozřejmě zaměstnanci mají pojištění na blbost, jo, takže je z čeho platit. Jo. A takže ta důležitá odpovědnost, když už něco pokazíme, anebo nejlépe, aby to zaplatil ten dodavatel, třeba ta jazyková škola v zahraničí, ta letecká společnost a podobně, z nich se dá ta kůže nejlépe jako zedřít. Obvykle to je jejich chyba. Takže je důležité se k tomu postavit čelem a sbírat ty stížnosti. Jako kdybych dneska neměl tu zkušenost, tak bych nikdy nedal můj mobil novinářům do éteru. Dneska, když si dáte moje jméno, tak vám vyskočí mobil, to se objevilo v tisku. Je naprosto veřejná věc, protože bych měl fakt strach, že budu poslouchat od rána do večera právě na s***ný klienty. Já mluvím takhle prostě, ale to jsou jako citoslovce. Ale ve chvíli prostě, když to takhle funguje od té doby, co firmu mám, těch 19 let,
toho prvního mého zaměstnance, tak prostě vím, že to funguje. Jo, že mě hovoru na téma stížnosti mám maximálně jeden týdně, jedna SMS-ka týdně. A naopak tím, že ten mobil je veřejný, tak naopak chodí spoustu takových pěkných věcí dneska na týdně.